Dává
4 tisíce, a muzikantům dává na limonádu 200. No a přichází další z rodiny. Je to docent. Jedna, dva, tři, 4 000. A je tady kluk, Roman Fizolov, on je kuchař, učený, pozor. On vybral tady tu večeru do 3, 4 a 200 dává muzikantům. 4 000 a 200 muzikantům. Já on vybral, Roman vybral to druhý, ten druhý oběd. Ty zeli, to oni kuchař vyučené. No je tady Simon. Dává 4 000 a muzikantům dává na pivo, kluci. Nevím, jestli si to zasloužíte, kluci, nevím. No a pokračujeme dál. A je tady muzikant náš, kytarista do dlouhodobě rokové kapely. A je to kapelník, dává 2 000, 4 000, 5 000. 5 000, on vytahuje nůž na nás. Nůž, on má nůž, kapsi, kluci. Pozor. A klukům dává 300 korun na zmrzlinu. Kluci na nádraží zmrzlinu. My děkujeme Markovi. Děkujeme Markovi. No a je tady náš kamarád. Míšek, ano. A dává 2 000, 4 000, 6 000, 8 000 a 200 kluků na limonadu. Na ponožky, no. Vaneska říká na ponožky. A je tady Rudova žena od našeho muzikanta, Natáša. A ona dává za sebe a za celý, jo? 2 000, 4 000, 6 000, 7 000, 8 000, 9 000. A muzika tu dává na zelo knedlo. A je tady Vladě, muzikant, taky v kapele, dává 4 000. Děkujeme mu. A přichází maminka od ženicha. To chce potles. Paní Palažová. Pět tisíc, 6 000, 7 000. Děkujeme. Od ženicha Švagrova přichází. Dává 4 000, děkujeme jim moc krát. Bráter od městí, Pepík, podnikatel, 1, 2, 3, 4, 5, 6 000, 7 000, 8 000, 9 000, 10 000. To se chce. Břitvu vytahuje, břitvu? Vytáhal peníženku, pozor, to je nebezpečné. Nemáš nic? Mám. Tak mu půjčte, prosím. Pro vás. A klukům dává, na, to bude zima na ponožky 500. Děkujeme Pepovi. A je tady od
Horákovi v Sestřenice. 3000. Děkujeme jim moc krát. A tady už je navál. Oni jedou, jak kdyby jeli. Tak potedám. A je tady další. To je z rodiny taky. Dává 3000. 3000. A je tady, pozor. Je tady nejstarší lev. Lev. Nejstarší člověk duchoce. On říká, že je duchoce. A kdy přijdou jedna, jo? Jedna, dva, 3200 dává na žlikáčky klukům. A je tady bratr od ženicha, 3000. A je tady Jiřík, od nevěstí bratr, je to 2000, Jirka je tady sám. A je tady další, Ferková, 2000, 3000, 4000, 5000, muzikantům dává 200 korun, on dokupí trenýrky. Tady jde další, to je příživnice, dnešní večera, žena. 1000, 2000, 3000, 4000, 5000, 6000. Ještě ne? A je tady od našeho kameramana, manželka. 3000. Ještě pokračuje. Hej, Georgi. Je to Georgi? Je to George Bush. Georgi. Prezident. Prezident, který pomáhá taky. Tak jak Hrso, tak je Horák, pomáhá Romu. Po finanční stránce pomáhají nám. Je to firma Home Credit a Multiservis. Pan Hrso je Multiservis a pan Horák je Home Credit. A je tady Provident, to je rychlá půjčka. Providentu, dva lidi se tady. Tak velmi nám přehled, že nám je za rychlou půjčku. Děkuji vám všem za ty dary. Za příspěvek. Volám, můžete, máte pondělí čas navštívit pana Hresla a pana Horáka. Oni pokračují dál jako Home Credit. Děkujeme. Oh.
This is the one.
mistrzem muzykantem. 1000, 2200, 1400, dziękujemy.
Bardzo dawała. Rodzice, na chwilę. Na każdym sobie żadna jedną dobrze do fronty. Nie bojcie się. Wszyscy się znajdą na ciebie. Thank you.
dala 200 muzykantów dala na wizytkach takie gry. Thank you.
jsou všichni? Pan Lesel, komerční banka se směje. A provinem sedí Láďa Baláč, tam stolu. Jdeme. Muzikantům dala 11 000. Tak to budeme počítat dlouho. To je v svazku. To může bolit. Tady je 200 000. Česká spořitelná dala 200 000. Jistě? A on ještě? Mám vybrané, aby nemyslíš, že jsem dal 100. Jo, to... A vybral? 135. A tady je 135, co se vybralo, to je mimo české spořitelny. Mimo. To se vybralo kolem stolu, 135 tisíc. Tak a teď jdeme na tanec, nakonec manžela. Ještě připrav se, tak. Thank you.
Daruje manželom ešte auto. Oktávku. Už je to přepsaný, dokonce techničák na neho, na ženicha. Desetisíc a 500 muzikantov. Ďakujeme. Vážení hosté, tým pádem Česká spořitelná a komerční banka s vámi se na chvilku loučí a přeji vám hezkou, zbývající, moc krásnou zábavu. Všem!